Tak, začneme s modlitbou. Bože, my ti děkujeme za dnešní den, za slovo, které ty si nám dal ohledně odvážné hlásání, že Ježíš je Kristus. Ať tvoje slovo bude živé a činné a že to bude pronikat naše duše, mysl, všechny naše kloupy, morky a bude proměňovat a tvořit nově. Ve jménu Ježíše Krista odejdi veškeré temné moci a působení kletby, působení i katastrofy, odejdi pryč ve jménu Ježíše Krista. My očekáváme tvoje působení Božího království tady na zem i na nás. Proto vzýváme tvoje jméno, když vydáváme tobě slávu při bohoslužbách. Já ti děkuji za to, že skrze to slovo budeme naplněni Duchem Svatým. Budeme nabízet sílu, tak abychom šli do misijní pole a zvěstovali, že Ježíš je Kristus a budeme získat ty ztracené duše. Děkuji ti, ve jménu Ježíše Krista se modlíme. Amen. Tak, podívejme se na Žálmy kapitole 23, 1 až 6. Žálm kapitole 23, 1 až 6. Davidův žálm. Hospodin je můj pastýř, nebudu mít nedostatek, dává mi uléhat na trávnatých pastvinách, přivádí mě k vodě na místech odpočinku. Obnovuje mou duši, pro své jméno mě vodí po pravých stezkách. I kdybych šel údolím nejhlubší tmy, nebudu se bát zlého, neboť ty jsi se mnou. Tvé žezlo a tvá hůl mě potěšují. Připravuješ mi stůl před zraky mých nepřátel, mažeš mi hlavu olejem, můj kalich přetéká. Dobrota a milosrdenství mě budou jistě provázet po všechny dny mého života. Po dlouhé časy se budu vrátit do Hospodinova domu. Tak budeme se dneska mluvit ohledně Pavlovo odvážné hlásání, že Ježíš je Kristus na naplnění 25 hodin a to potvrzení toho. Slyšeli jsme kázání v neděli ohledně Pavla, ohledně jeho životu, jak on až po obrácení takové šokující události, co Pavel zažil s Ježíšem na to cestě Damášku. Víte, jaká osoba byla Pavel? Nebo jeho hebrejské jméno je to Saul. Že to šokující setkání s Ježíšem, že Ježíš mu zjevil světlem, že to jsem já, Ježíš, kterého ty pronásleduješ. A když to světlo rozářilo tomu Pavlovi, Pavel byl velmi šokován a všechno to, co slyšel, musel všechno znovu vykládat. Celý jeho život se obratil z hůru nohama. Musel si přemýšlet nad tím, proč takhle to dělal. Všechny musel si dívat na celý jeho život. A když se setkal s Ananiášem, tak poznal, že Ježíš je Kristus. Co znamená, že Ježíš je Kristus? Ježíš Kristus znamená, že on je zachránitel, který je pomazaný. Spasitel, který je pomazaný. Jeho jméno znamená spasení, spasitel, a jeho Kristus znamená, že to je pomazaný. Pomazaný Bohem. A co to znamená pomazaný? Ten, který bude řešit problémy lidstva. Ten, který je samotným evangeliem, dobrou zprávou, že Ježíš je Kristus. Každý člověk potřebuje Krista. Každý. Bez ohledu na to, co oni dělají.
věc, čemu věří. Všichni potřebují Krista. Takže co znamená Kristus? Co znamená pomazaná práce? Je to práce, která řeší původní hříchy člověka. I ty věci, které se staly před i stvořením v temnotě, chaosu a prázdnotě, to rozářilo to světlo. Bůh řekl, budíš světlo a světlo tam bylo. Bůh stvořil člověka podle obrazu toho světla. Obrazu Krista, obrazu Božímu. Buď člověk je nádobou ducha Krista. Stvořil je muže a ženu. Stvořil, požehnal je a posadil jich do Edenu. Vzdechl do jeho nosu a oni začali být živou bytostí. To je člověk. Oni byli v Edenu, v raji, všechno kolem sebe. Byli pospolu s Bohem, tak všechno byl raj. To je původní člověk. To je požehnání původního člověka. A dneska, ale co se stalo člověku? Proč u lidech přichází smrt? Proč lidé mají problémy mentální, duševní, jako tomu říkáme, někteří říkají duševní choroby, fyzické nějaké problémy, finanční, studium, mezilidské vztahy, zdraví, různé katastrofy, které působené jako, ano, přírodou nebo od lidu. Různé takové události, neštěstí, chladby, problémy s dětma, dalšíma generacemi, budoucnosti, minulosti, současnosti a budoucnosti. Kdo to vše řeší? To je řešeno v tom pomazaném práci. Práci krále, kněze a proroka. Ten král, který zrušil skutky ďábla, který je králem tohoto světa, který působí neviditelně, svádí lidi, vede jich, krade od nich, potom zabije, hubí, ničí, hubí až do konce. Toho ďábla zrušil jeho moc. To je ten král. Pravý král. Pravý kněz je ten, který vzal všechny hříchy na sebe a stal výkupně za mnohé. Že lidé, než předtím přišel Ježíš, tak oni přinášeli oběti ke knězi a kněz vzal si je a zabil, protože oni kládali ruce na ovce nebo na oběti, všechny své hříchy na to a zemřel místo ně. A to udělal kněz. A kněz sám musel taky i obětovat za svoje hříchy, protože on je taky člověkem. Jenom hraje tu roli, než přijde ten pravý kněz. A ten pravý kněz vydal sám sebe za všechny lidi. A pomazali komu? Prorokovi, který otevřel tu cestu k Bohu, který je pravým učitelem, pravou tou cestou. On samotným nejenom učitelem, on je tou samotnou tou cestou. Já jsem cesta, pravda i život, nikdo nepřichází k Otci, než skrze mne. Takže kde to píše v Bibli? 1. Janovo 3:8. Kdo činí hřích, je z ďábla, protože ďábel od počátku hřeší. Objevil se Boží syn, aby zrušil skutky ďáblovi. Ten kněz píše, ale kdokoliv věří v Ježíši Kristu, není odsouzený, protože zákon ducha života vždyť mě osvobodil od zákona hříchů a smrti.
A Ježíš říká, já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. A říkal Jan, že ale těm, kteří ho přijali, dal pravomoc stát se božími dětmi, těm, kteří uvěřili v jeho jméno. Že Ježíš je Kristus. A tohle to je poselství, co Pavel dostal. A on kázal statečně v synagoze, když byl naplněn tím Ježíšem Kristem a jeho království. Věci, které se staly v božím trůnu, poznal, že to všechno jde k Ježíši Kristu. A jeho působení i v souvislostech našich životů, že viděl ten celý časový rozvrh odpověď na svůj život a věděl, kudy má jít a kam, tak jakým způsobem Duch Svatý povede toho člověka. On to věděl, tu cestu. Tomu se říká, že to je zaslíbení, vize, sen, obraz a praxe. Když jste naplněni Duchem Svatým, tohleto jste schopni vidět. A je to pravomoc, kterou Bůh dal každému člověku věřícímu a své dítěti. Takže Pavlovo poselství, které byl naplněn Duchem Svatým, bylo to, že ti, kteří zůstali v tom evangelu, ne všichni tohleto pochopí. Co se stalo? On kázal evangelium a lidé ho odmítli. Když řeknete, zkusíte říct Ježíše Krista, tak lidé, oni odmítají, protože tomu nerozumí. Proč? Protože v Biblii je napsáno, že ten král tohoto světa zatemnil jejich oči. No, protože jsou děti ďábla. Dělají věci, co se líbí ďáblovi. No, ale to není na nás, že zachránit, to je Bůh, který zachraňuje. Ale co je naším úkolem, Ježíš řekl, ale naplníte se Duchem Svatým. Budete mít svědky od Jeruzaléma, celé Judsko, Samaří až po nejzaší konec země. Vy jděte, čiňte učetníky ze všech národů. Pavlovo poselství v Damašku, to bylo jasně zjeveno, že Ježíš je Kristus, aby získal ostatky. Ti, kteří zůstávají v tom evangeliu. Je to vidět, když jste ostatek evangeliu, tak uvidíte takový to tež stejný lidi. Tak nejste učitele, jako vy jste svědky Ježíše Krista. A kvůli tomu Bible říká, že světlo přišlo mezi svými, ale oni nepřijali, vlastního nepřijali. A místo toho oni ukřižovali Ježíše, ale nebyl svázan v smrti ani v temnotě, ale on vzal si tu slávu, byl vzkříšen a posadil se na trůnu Božího, na pravici Božího trůnu. Tak, začalo se Pavlovo soužení. To je tak, už začíná ta cesta poutníka. Cesta poutníka je ta cesta toho neustále ty modlitby. Pavlovo poselství v Jeruzalémě přišel jako vládce. Duchovní vládce, který zvítězí i bez boje. Nepotřebuje křesťan bojovat. Bojuje proti těm duchům, který je na ovzduší, který drží myšlenky a všechny ty atmosféry krále, proroku, politiků a těch vůdců. Bojujeme proti nim. Nebojujeme proti tělu a krve. Přišel jako vládce prostě říct, že Hospodin přišel ke mně, Ježíš se setkal se mnou a on mě vybral jako svoje nádobu. Přišel, statečně tohleto kázal a právě co se stalo? Když to všichni uslyšeli, tak přišel čas, aby odešel někam jinam. Protože tam musí kázat evangelium. Tak to bylo už od soužení Štěpána. Když vidíte
kázání, které jsme slyšeli před několika týdny. Kvůli soužení Štěpána Filip šel do Samaří, pak šli do Antiochie a tak dále a tak dále. Vidíme všechny ty scény, jak to Bůh naplnil to slovo. Proto slovo se naplňuje. Problémy jsou odpovědi. Konflikty jsou pro nás pro obnovu. Krize je to pro nás šance. Nic nemůže v evangelu být problémem. Proto soustřeďme se na zaslíbení za skutky 1.1. Ježíš je Kristus. On nám řekl věci o Boží království. Ty jsou obsahy v tom 4 evangelia. To je skutky kapitola 1.3. 1.8. Naplnění Duchem Svatým. Čekejte naplnění Duchem Svatým. Takže modlete se modlitbou 7. Tak, aby se rozšířilo právě oblast 3 nádvoří. Pojďme se modlit. Pane Ježíši, modlím se za to, že ty jsi dneska za slovo, které to je, bylo odvážné hlásáno o Ježíši Kristovi. Ježíš zemřel na kříži, vstal z mrtvých a byl na nebe vstoupen. Začínaje od záchrany, naplnění Duchem Svatým. Očekáváme náš život v tom plné Ducha Svatého a v evangelizaci. Proto se modlíme tak, ať trojjediný Bůh aby se nám postavilo 7 věží. Trojjediný Bůh je s námi, že vidíme Boží trůn a 3 doby na nás působí, abychom mohli překonat celý vesmír. Přímo přijali 5 síly, abychom napřed viděli zaslíbení, vize, sen, obraz a praxe. Abychom postavili 3 nádvoří. Pane, jdeme tu 7 velkých cest. To začíná tím, že ty jsi s námi požehnáním Božího trůnu, že vedeš nás v tom upevnění toho 10 tajemství, budeš v nás 10 základů víry, dáváš skrze to i 5 jistoty, vedeš nás v 9 proudech a vedeš nás 62 životů evangelisty. A proto ty si nás přivedl do církve v bohoslužbě. My ti děkujeme za to. Tak kde chceme jít tou cestou, které ty si nám ukázal v těch milnících. Na cestě Golgoty, na Olivové hory, Markové horní místnosti. A v církvi Antiochie viděli, že začala ta misie do Asie a obratný bod té misijní cesty do Makedonie a do Říma. Já ti děkuju za to, že slovo, vidíme, že očividně, že slovo se naplňuje. Ať se uvidíme to slovo i v dnešním dnu. Děkuji ti. Ve jménu Ježíše Krista se modlíme. Amen.